Tak myslím si, že to utkání nabralo úplně jiný směr, asi než jsme všichni předpokládali už v té páté minutě, vlastně, kde byla červená karta, takže já po zkušenostech našich zápasů, tak samozřejmě jsem to neviděl jako úplnou výhodu, ale myslím si, že bylo důležité, že jsme první poločas nedali gól, že jsme šli do vedení a co se týká vlastně toho zápasu, celkem dobře jako jsme ten balón drželi, ale viděli jsme i spoustu nepřesností. Myslím si, že první poločas byl v tomhletom horší, že opravdu že bylo i vidět, že se trošku pereme s tím terénem a že přece jenom je vidět, že na tomhletom terénu hrát kombinačně a přehrávat vlastně nízký blok soupeře, který vlastně byl jednoznačný, tak to bylo, některé ty situace byly vlastně umocněny i tímhletím, některé samozřejmě nějakou nekvalitou. Nicméně v poločase jsme se ještě na něco upozornili, že opravdu musíme být hodně aktivní a chtěli jsme tím vlastně, jak jste viděli, jak vzniknul první gól, tak chtěli jsme neustále vytvářet tlak na toho soupeře, vlastně, aby jsme mu represinkem brali balón a myslím si, že tohle to se podařilo, ať už u toho prvního gólu nebo druhý poločas, vlastně, že jsme neustále vlastně nechali jsme Zlín vlastně chodit do nějakých breakových situací, nedali jsme jim možnost vlastně hrát, brali jsme jim balón. A samozřejmě klíč k tomu úspěchu potom byl ten druhý gól zase, že, který jsme střelili hned. Vlastně když jsme vyšli z kabin, tak jsme dali hned góla a zase po výborné spolupráci vlastně Milana s tím Binem, takže to bylo důležitý a pak jsme ještě přidali krásný třetí gól a tam si myslím, že už po tom druhém gólu, že už jsme si to utkání dobře pohlídali. Tam se na spolupráci, kterou vypadá to, že oni si fotbalově jako vyhoví, že asi jsou na stejné vlně, dá se říct, vidíš to třeba i na tréninku? No, cítím i na tréninku, no a Milan vlastně tak, Milan vidí, že to je fotbalista, že mu dokáže vlastně narazit balón, přihrát vlastně, dokáže z toho vytěžit, ale tam mě i překvapila ta situace, že Milan dobře zapresoval, vlastně vybojoval balón jakoby s ním a dobře si to tam vlastně předali potom a hlavně dneska bylo důležité, že jsme prostě ty góly dali, že jsme tam byli, dali jsme je a ještě kort vlastně Bechy se nám zranil včera na tréninku, takže jsme i uvažovali třeba o variantě s dvouma útočníkama. Jo, to znamená, že jsem rád, že se o to podělil vlastně ten Kim s tím Milanem a že zase máme, že o tu produktivitu se taky stará někdo jiný. Se tam na ty zranění, co to narazil, že na to, holci by měli po pauze, pokud vím, a Kohout? Kohout byl na operaci vlastně zánartní kůzky a je to taky vlastně zhruba 5 týdnů vlastně, nebo ještě teď 4 týdny, tak nemůže do tréninku, takže ten má individuální režim, ale ještě by měl jako závěr té soutěže by měl stihnout, takže tam uvidíme holci, jak říkáš správně, tak ten se vrátí vlastně po pauze asi a Vechy měl akorát jakoby lehkej výron v kotníku, ale bohužel ho to nepustilo do zápasu. Jste tam na tu pauzu, dlouho jste nehráli, měl z toho trošku obavy? No, je to, tak je to nepříjemné, že vypadnete z toho rytmu. My jsme to nahradili sice nějakým zápasem takovým mezi sebou, jako modelovým, ale nikdy to nenahradíte tak, jak bychom potřebovali. Ale zase na druhou stranu, zase bylo to derby, takže jsme se připravovali, koncentrovali jsme se na to a byl to hlavně poslední zápas před reperpauzou a chtěli jsme vlastně opravdu do toho dát maximum, protože teď můžeme nabrat síly, doléčit vlastně takový ty šrámy, zranění různý a jsem rád, že jsme to zvládli, protože zase ta psychická pohoda vlastně v té reprepauze tak bude určitě znát, protože potom nás čeká náročný program, tak je potřeba se na něj dobře připravit, hlavně psychicky. Chtěl jsem věc, ten trávník, já si pamatuju, že Zbrojovka v reprepauze ho nějak měnila, nemáte něco v plánu podobného? Já bych byl rád, kdybychom ho vyměnili a asi všichni tady, ale bohužel my už s tím teď nic neuděláme a je opravdu velmi těžký na tom hrát nějaký kombinační fotbal, takže viděli jsme sami, že když se to potom jako to hřiště vyschne a je suchý, není mokrý, namočený, kde ten balon jezdí, tak je to složitý prostě a chtěl bych říct, že to samozřejmě vadí i nám, jako, takže, ale bohužel, jak říkám. Myslíte, že to bude lepší s tím počasím? Já mám taky obavy, že tím, jak jako ta liga jede rychle a všechno tohleto, tak se to neúplně dobře spraví, jako ještě, no, že to potřebuje potom čas a prostor na to, aby se to hřiště nechalo být a že to bude spíš až vlastně v těch letních měsících.